Firma M2C existuje téměř 30 let a za tu dobu se stala jednou z největších společností na světě, která se zabývá takzvaným facility managementem. To je disciplína zahrnující mnoho oblastí a jednou z nich je zajištění bezpečnosti budov. Nejlepším důkazem kvality poskytovaných služeb je fakt, že M2C už téměř 5 let zajišťuje ostrahu v jaderné elektrárně Temelín. Mým úkolem je kontrola pracovní činnosti a organizace práce všech stanovišť na jaderné elektrárně. Dál je to dozor nad specifickými zásahy, ale především podpora zaměstnanců jednotlivých při výkonu jejich pracovní činnosti. Jaroslava Krejčí je přitom důkazem toho, že šikovní a pracovití lidé mají v M2C možnost kariérního růstu. Začínala jako řadový bezpečnostní pracovník a její práce spočívala v pochůzkách po areálu a kontrole budov i pohybu osob. Po získání kvalifikací zbrojního průkazu a prověrky Národního bezpečnostního úřadu jsem se postupně vypracovala přes člena záložního týmu, vedoucí stanoviště záložního týmu až po pozici vedoucí ostrahy objektu. Zkušení operátoři monitorují a střeží objekty elektrárny 7 dní v týdnu, 24 hodin denně. Operátoři monitorují širokou škálu bezpečnostních systémů a v případě jakýchkoliv neobvyklých událostí neprodleně vysílají zásahovou jednotku. Pokud někdo naruší radiovizory nebo má neoprávněný vstup a pokouší se tam vstoupit, tak nás řídící centrum vysílá k této osobě, aby jsme ji zajistili a podle postupu vyřešili problém. M2C poskytuje komplexní služby ostrahy ve spolupráci s provozem jaderné elektrárny i se složkami integrovaného záchranného systému. Vyřešíme nestandardní stavy systému fyzické ochrany jaderné elektrárny. To se týká, že když vznikne mimořádná událost, která si vyžádá součinnost složek IZS, tak provádíme například evakuaci osob, likvidační záchranné práce i s použitím letecké výstroje. Taková práce samozřejmě klade určité nároky na fyzickou kondici a celkovou odolnost. Určitě to vyžaduje nějakou psychickou zátěž, nějakou určitě fyzickou zdatnost. Není to jednoduchý šplhat po lanech a pracovat ve vzduchu a určitě, co se týče lezení, tak nebát se výšek a závratí. Do vysokých výšek někdy záchranáře na Temelíně přivede i péče o zvířata. Třeba spolupracujeme s ornitologem, který byl třeba na komíně zkontrolovat sokolí hnízdo, tak jsme ho doprovázeli třeba až nahoru. Doprovod ale poskytují záchranáři také Policie České republiky, třeba při návozu jaderného paliva. Na ostrahu narazíte i v informačním centru v bezprostřední blízkosti elektrárny. Na pozici bezpečnostního pracovníka jsem nastoupila v červenci tohoto roku. Aktuálním úkolem je zajišťování stanoviště infocentra a jaderné elektrárny, podávání informací návštěvníkům, kteří mají zájem o exkurzi nebo o návštěvu. Veškeré příchozí návštěvníky ohlašuji našim průvodkyním. Dále provádím kontrolu prostoru se zaměřením na nepovolené předměty. M2C dnes zaměstnává více než 8,5 tisíce lidí ve 12 zemích Evropy. Na různé pozice zajišťující ostrahu jaderné elektrárny Temelín stále hledá nové spolupracovníky. Tahle práce není vůbec stereotypní, jsou tu změny stanovišť, každý den jste s někým jiným, pracujete s někým jiným a na různých místech, na různých stanovištích, takže stereotypní z mýho pohledu určitě není.